Doklady v cizí měně. Nejprve si zkontrolujeme, zda je práce s cizí měnou povolena. V menu zvolíme Nastavení, Globální nastavení. Klikneme na sekci Cizí měny a označíme volbu Povolit použití cizích měn. Dále použijeme automatické načítání kurzu dle kurzového lístku z předešlého dne. Učtujeme denním kurzem. Pohoda nám nabídne automatické stažení kurzového lístku. V agendě Vydané faktury založíme nový doklad. Do pole Odběratel zadáme firmu Mable in V poli Měna bude EUR. A do pole CML Cizí měna zadáme celkovou částku 10 000 euro.